Dobrý den, zdravím z lesa. Tak si tady uvažuju. Dneska je výstava nožů v Praze. Tímto zdravím své kolegy, přátelé i ty neúplně kamarády. Mějte hezký den a prodejte co nejvíc. Já jsem ty výstavy vždycky bral jako takové spíše nutné zlo. Bylo strašně fajn vidět kamarády, fanoušky, to jako jo. Dělat trošku šaškárny je příjemné, ne že ne, ale z Frýdku Místku dojet do Prahy nebo do Příbrami je sakra daleko. Když jsme jeli plné auto s Vestym, s Ládesem, s Hanesem a prostě čtyři chlapi v autě s randičky, tak to bylo hrozně fajn. Pak se to celé rozpadlo a začal jsem na ty výstavy jezdit sám. No a vlastně z příjemného výletu se stalo peklo na zemi. Chvilku jsem zkoušel přemlouvat syna, takže párkrát jste mě na výstavě viděli se synem. Párkrát jsem tam byl s přemoušedým. Párkrát jsem tam byl s Tomem. A je to tak, že prostě ty výstavy se mi vlastně staly velmi vyčerpávajícími. To je myslím takové dobré slovo, protože mě to ničilo. Cesta tam, vykecával se celý den, nebo Příbram dva dny. A zase totálně unavený, střeštit si hlavou, odřídit autem 350 km zpátky. Takže na otočku je 700-720 km Praha. Za mě to úplně paráda není. No, takže já jsem vlastně strašně rád, že tam dneska nejsem. A pokud budete chtít nějaké to ostření, tak to mi pošlete poštou. Rád to řeším přes zásilkovnu, funguje mnohem lépe než Česká pošta. Takže teď vám budu ukazovat na svém facebookovém profilu, co jsem naostřil, jak to šlo, co si o tom myslím. A ta výroba nožířuje mraky, takže ať to dělá někdo druhý. Moje výrobky některé prostě převezmou kolegové nožíři a život je dál. Vzpomenu takové pěkné rčení. Pracoval, umřel, nepracoval, umřel taky. Ale šťastnější. Je mnohem lepší být odpoledne v lese a eventuálně sportovat, anebo se jenom procházet, než být prostě zavřený v dílně a makat. To taková výhra není. No, takže tak to vidím já. Prostě užijte si pěkný den. A jako jak vydělat těch pár korun navíc, já vyloženě nepotřebuju, to se dořeší. Živí mě strojařina docela dobře. Jako ten balíček peněz, které vydělám, mi stačí na živobytí. Taky nemusím úplně všechno. Jo, prostě mám dostatek peněz, takže kvůli peněz ty nože nedělám. Ješitnost je strašně super, ale odsaď pocaď. No a když těch nožů prostě začalo být moc a moc, tak se vlastně radost z toho, že se to líbí, změnila spíš na řeholi a to je špatně a to jsem si řekl a dost. A dost, protože vlastně se z toho ztratilo to, proč jsem to začal dělat. To, že se to líbilo lidem a mě to těšilo. Jo, teď jsem další dobu měl pocit, že mě to totálně zžírá. No tak a dost. Takže ostření je fajn, u toho se bavím. Jsem tam prostě k tomu řeknu pár nějakých poznámek. No a to stačí. Stačí to. Mějte hezký den.